máš jí v tom kufříku Minecraftovém. Já jsem ji tam dala nahoru, na vrch. Jo? Hele, a mám ti dát úkolníček, nebo ti dají oni? Ale Tomáši, a četli jste tady něco z čítanky? Četli jste tu? Ano. A co jste četli? Pojď mi to ukázat. Kde máte položený ty kufříky? Někde vzadu? Křídě zádu. Ve skříni. Tak řekni, nauč se říct větu. Poslouchej mě a opakuj po mně. Igelitku mám v kufříku. Jen nenapadlo ti na to upozornit. Já jsem myslela, že to automaticky jako... Ona je v tom kufříku. Stačí si jenom vyndat, jo?